Stompy, dostal, dobrej. Zdražnu tohle videa a tentokrát tady mám takovou challenge, že budeme muset zabíjet jenom noscopem se sniperkama a myslím si, že asi jako úplně nevím, jestli máme šanci na nějakou výhru, ale mohli bychom zkusit dát aspoň tak třeba 2 kily, 3 kily. Já tak jen dropnem. Já nevím, jako sniperku bude docela těžký najít, hele. Já bych šel... Kámo, do toho teď najdu. Pem shifty asi, ale podle mě tam nebude. Ale zkusíme to. To by mohl být automat, že by tam, no, tady asi nebude automat, co? Nope. OK. Šiparneme takhle dovnitř. Pistol nemůžu. No, já si myslím, že tohle bude mega hardcore, protože my nenajdeme sniperku. Si myslím, že asi, no, to nenajdem. Sniperku potřebuju. Tady nebude. Tady asi... Tady někdo dobil brokovnici. Pojď. Sniperka, sniperka, tady musí padnout. Pojď, sniperku. To není sniperka. Lol, on se mě nevšiml. Okay. Musíme takhle, musíme odejít. Odejít. Dobrý, dobrý. Oni se mě jsou po fajti, hele. Já nevím, kam bych měl jít. Infantry, to není sniperka. Tady by mohlo něco být. To je pumpa. Kámo, já bych byl dobře nalutěný už. S českými asi nepadne, co? Tady mi pravděpodobně s týhle českými nepadne sniperka. A jestli mi padne sniperka, tak to je úplně největší náhoda. Čum na to, jo. Nope. Ale metky si vezmu. Že tady byla česká nahoře, takže půjdem tady nahoru na ten most se podívat. Typek. Čum na to. Tam běžel. Jo, tamhle. Co dělá? Ne, hejbe se. Tam kouká, tam na někoho možná koukal. Že já nechci mě vidět, on těží kámen. Okej, okay, já pojedu na jinou stranu od něj, já si nemůžu fightit. Já potřebuji najít hlavně nějakou sniperku. Já si myslím, že ji nenajdu tady tu hru. Ale jako mám snowboard, takže budu mít rychlejší přepravu. Granáta můžu zabít, že jo? Proč bych nemohl? Ne, já mám zakázaný jenom jiný zbraně. Ale vypadá to nevylutěný. Jo, tamhle vylutili. A tady ten barák vypadá takový ne... Já tam asi půjdu. Jo, ten je nevylutěný. No, nebo já možná, to mi dopadlo nahoru. Au, jsem se netrefil úplně. No tady. Někdo je? No tam nejdu, je to vylutěný. Vzali tady náboje u pistolky, takže... To procházeli už. Jo, typek. Rychle pryč. Pryč. Tenus. What the fuck, kámo, co to je? Čum? Ne, bude po mě střílet. Jo, jsem čekal. To nechci zabíjet, on stejně nebude mít žádnou sniperku. Zbytečný, že bych ho zabil. Hej, tady nějaký loot? Tak to se jdeme podívat. To se jdu mrknout. Že to je dost pravděpodobný. Že by tam mohla být. Ne, kámo. Já jsem úplně v to věřil, že tam bude. Já jsem úplně doufal, že tam bude nějaká sniperka, ono ne. Jsou vůbec tady ve hře sniperky. Bo něco prostě jako, co vypadá jak sniperka. To proto musím jít. To je dar z nebes, tohleto normálně. To je jenom moje dar tady to, kámo, to jsem úplně potřeboval. Tady byl ten týpek. Jo, takže mu dupat. 20 hápek mám na tom, díky moc. Teď nebudu mít ani svoje znášedlo potom. Launchpad, pojď, rychle na launchpad. Hop. Nice. Dobrý. Ne, on je tady pode mnou někdo, ne. Please. Kam mám po celou týpka, chápeš? Ne! Nemám matro! To je strašný! Kam tam zrovna hodil ten granát, ne, když jsem tam přistál. Tak a jedem. Pryč, mě snipne. Dobrý, odletěl jsem. Teď by mohla být, hej, jetpack! Nic si vezmu. A tam je drop. Počkat. U toho dropu je týpek. Pojď. Oh, dobré. Fajné. Pojď, zabij ho. Oh, to se počítá tohle. To můžu. To nebyla jako, to není zbraň, že jo? Oh, dobrý, já se vezmu. Tak.
Super, ale on neměl sniperku. Oni odstranili ze hry a já jsem se zrovna teď vymyslel, že budu hrát tuhle challenge. Jsem docela nevychytal. To je drop. Počkej, počkej, počkej. Já pro ně musím. Ty tam je jako. Tam je týpek. Raketomet, tomu padl raketom. Tomu týpkovi padl raketomet, to si děláš srandu. No to je pěkně na prd, když mu padla raketomet, že jo. Bude po mě zpomat raketa, máš ještě ten matros z toho rybáka, jak jsem ho zabil. Tam je ten týpek, tam má nějaký dobrou bejsku. Nevím, jestli k němu chci jako jít více. Bych to mohl uhrát pak na zónu. Ještě na to svoje znášedlo. Počkat, tady jsem si něčeho všimnul. Tady. Ho, pojď! Místo shadow bomby. Ne! To byla past, to byl bait na mě. Chápeš, že já běhnu, oni tam jsou trapky, zrovna to mě nenapadlo, že tam bude tohle. A to je jediná sniperka, kterou jsem na celou hru viděl. A já bych možná zkusil vending machine, protože jako asi jedině tam možná mám jako šanci najít sniperku. Najdu úplně všechno možný, jen ne sniperku. Oh, jo, super, tak teď konc to dáme úplně. Teď konc, no spíš teď pojedu na safe, protože jako tohle je docela hustý, že mi to padlo. A tam je vending machine. Tady mohla být nějaká boltka. Jsem zahlít možná boltku tam, ale nejsem si jistý. Teď by možná mohla být boltka. Nice! Vezmu takhle. Kamu, tak to je mega super. Máme už dvě sniperky dokonce. A chci zkusit zabít aspoň jednoho. Aspoň jednoho, aby se mi povedlo zabít. Nebo mít tendenci určitě zaměřovat. Počkej, já se tady odbindu, kde to je. Jo, target tady. Yes, a teď nemůžu ani zamířit, takže už to ani nepokazím. Že já vidím, že bych měl tendenci zamířit a tady někdo přistál. Ne. Ne, dělej. Dělej. Ten byl agresivní. S ní nemůžu fightit. Ježiš, on teď bude. Ne, já jsem nechtěl dolů. Haha, čus. Tak já budu lítat, že jo, prostě celou dobu. Já s ním nemůžu fightit, já ho nezabiju. Tak musel mít velkou náhodu, že ho snipnu. A to mít nebudu. Shit, to jsem nevypočítal. Když ty, že jo, ty se otočí a bude za mnou. No jasně, teď ty bude se otočí asi za mnou. No jo, ať se letí za mnou. Tady možná zastaví, že jo, tady někdo je. Tady někdo, ojo, tam je týpek. Když tam máš týpka, vole. Tady je týpek, přímo. A on jde po mně, chápeš to? Čum, tady je týpek. Tam je te idiot, kámo, te. No, že by. Konečně. Jsem čekal, že celou dobu po mně, ne? Mu to došlo, že tam má týpka a nemusí po mně. Ještě bych mohl zkusit také na dálku. O, zabil ho. To je karma, kámo, to jsi sledoval. Ne. Počkej, toho bychom si mohli. Co dělá? Jej. Ne! Tohle nenávidím, kdo to hodil? Já nemohu hodit on. Stompy! Dostal, dobrej. Teď určitě ten týpek teď čumí, co to mám za loot. Že mám jenom sniperky. A zabil jsem ho. Musí být pěkně naštvaný. No počkej, já zůstanu tady na tomhle. Ale mám málo matra. Mám hodně málo matra. Takhle tady zůstanu. A tady to budu také těžit. Já také podkopu, když to budu také těžit. Já nesmím podkopat svůj. Ne! Halo, já jsem nic neslyšel. Ani nápad, kámo. Já jsem nikoho neslyšel. Ono mě trefí, že jo, já jsem mrtvej. Ne, shit. A jde po mně. No jasně. Kámo, to je na prd. To je na prd situace. Jak to udělat? Pryč. To nešlo. To je tak blbý, ale chápeš, já tam prostě těžím a ne, týpek se objeví vedle mě.
Ale bylo to mega dobrý, tady to je dobrý, tyhle ty noscopy mě se baví, takže dejte like a já rád, že mi ještě určitě pokračování tady těch noscopů. Protože, jako je to těžký, ale když najdeš sniperku, tak si myslím, že jako máš nějakou tu šanci na výhru. Teda pokud ti nepřijde nějaký týpek, který absolutně neslyšíš. Tak jo, pokud si video líbilo, dej like, odběr, hlavně supporte creator, dej mi sponečka Storm, pokud ještě nemáš, a follow na Instagram, to je docela důležité, takže ho tam dej a další videa se. Čau.